Zdarec lidi, vítám vás u nového videa ze hry NHL 19. Dneska nás čeká druhý zápas před kola playoff, a to mezi Zlínem a Mladou Boleslaví. Budeme hrát tedy za Zlín. První zápas jsme hráli za Vítkovice doma, teď budeme hrát za Zlín venku. Ten zápas dopadl, ještě nevím jak, podívám se na onliny, ale myslím, že Zlín vedl 1-0. Sparta tedy po druhé prohrála 2-1, takže Vítkovice vedou 2-1 na zápasy. Což jsem čekal, ale je to hodně vyrovnaný ta série. Brance Zlína Libor Kašík. No a v brance Boleslavy Jan Růžička, mladý golman. Zlín Salver 1-0. Vše je připraveno k úvodnímu hazování. Honejsek a Klepiš. Honejsek úspěšnější, začal nám druhý zápas před kola. Tentokrát mezi Zlínem a Mladou Boleslaví a první šance Zlína. Střela zblokovaná, tady je šťastný Kubica, ale výborně se vrátil Kulda. Freiberg, Honejsek, neprošel přes Voráčka, ale ten chybuje. Kuldova střela z úhlu, byla to bomba, ale Růžička měl připravené rameno na tuhle pumelici a na druhé straně musel zasahovat poprvé Libor Kašík a i po druhé. A zatím sledujeme útočný hokej a skvělý semafor od Růžičky. Tak jsme si vystřídali pár nádherných momentů, pár hezkých zákroků na obou dvou stranách. Zlín opět úspěšnější na vhazování, Valentová střela, vůbec ne špatná. Růžička na poslední chvíli reagoval. Pláněk, Pacovský. A Kašík pomohl s rozehrávkou. Forst, Gago, jeho střela, těsně nad. Zlín je opět ve středním pásmu. Okal. Zkoušel to mezi betony, ale Růžička byl připraven. Zlín na první zápas cestoval až v den zápasu, což ze Zlína do Boleslavy je pěkná štrka a myslím si, že to nebyl dobrý tah od vedení. Je to až v den zápasu také dlouhou štreku a kdyby to byla sezóna, nic se neděje, jede se dál, ale playoff, když o něco už se hraje, to už je hodně znát. Musil, Látal, Zohorna, Pláněk, Zohorna, Látal. Ale výborně, Kubiš, Ondráček. Kubišova střela sražená. A opět rychlej přístup zlínských útočníků. A Mladá Boleslav má problémy. Vyvést kotouč z pásma. Zohorna. Kubiš. Ondráček. Vymyslel to velmi dobře Valenta. A skvělý zákrok Růžičky. Teď Růžička podržel Mladou Boleslav. A bude muset znova. Tentokrát ho střela trefila. Skvěle vykryl úhel. Pabiška. Kotouč za bránou Kašíka. Tam je první obránce Zlína. Popelka. Udržel kotouč. Stále Popelka. Žižkova střela, to bylo teďkom velké štěstí na straně Mladoboleslavských a fantastický Růžičku v zákrok. Ještě Kulda. Zlín teď mele Mladou Boleslav. A Růžička musí držet. Růžička drží a odolává a měl velké
velké přičinění na tom, že se skóre ještě nezměnilo. Tady ještě jednou ta velká šance a fantastický přesun Růžičky. Teď si mladoboleslavští zahrávali. S ohněm doslova. Okál a teď už je to 1-0. Zbyněk Okál trefuje přímo po vazování na vzdálenější tyč pod lapačku Růžičky a Berani se ujímají vedení v Mladé Boleslavi 1-0, teda Zdeněk Okál, pardon. Nádherně trefené. Rychlá otočka. Hned z té otočky střela. Zlín vede v Boleslavi 1-0. Forst. A Růžičková lapačka. No tak Mladá Boleslav zatím sobí trošku zaskočeně. Se hraje. Nedokážou vyhrát prakticky ani v hazování. To byla i ta příčina toho, že Zlín se dostal do jednoho brankového vedení. Teď zakázané uvolnění Beranů. Vrací hru zpátky před Kašíka. Nosek. Forst. Gago. A skvělé Vondrka. Žejdl. V prvním zápase hat-trick. Teď jede sám na Kašíka a nedává. Obrovská šance na vyrovnání. A na druhé straně Ondráček. Šance na to dostat se do vedení o dvě branky. Pak byl faulován a Zlín si zahraje první přesilovku. Dvě minuty zasekání. Berani budou mít poprvé početní výhodu v dnešním utkání. Tomáš Voráček na trest na lavici. Celé 2,5 minuty do konce první třetiny a pro Boleslav další nepříjemnost. Skvělé Růžičková vyrážečka. Teď výborně Pláněk a Zohorna vyhazuje až ke Kašíkovi. Ten se to rozmyslel s tou rozehrávkou. Herman. A Zohorna opět vyhazuje. Znovu Herman. A teďkon tady je z toho break, špatná přihrávka, Knotek. Ale neměl rychlost. Tak první přesilovka Zlína, tragédie. A fantastický Růžička opět. Exceloval svým zákrokem. Necelé 2 vteřiny do konce první třetiny a Růžička vytáhla jasnou gólovku. Fantastický přesun. No a tím končí první třetina. No tak moc jsme toho od Boleslavy neviděli. Jediný, co můžeme vytknout, teda vypíchnout ze hry Mladé Boleslavy je golman Růžička. Díky němu je skóre pouze o jednu branku. A tak tedy gol Okála je zatím rozdílovej po 20 minutách. 16-2 na střely, to je
obrovský rozdíl. Pokračujeme dále. Freybergs. Ale špatná přihrávka. Klepiš. Přestřelil bránu. A ještě jednou Klepiš a Kašík připraven. Kulda. Nakopl své hnací motory a Růžička musela se zasahovat. Ale teď si zase sáhl na kotouč i Libor Kašík po další době a nebyla to malá šance. Tam ho Klepiš klidně mohl prostřelit. Kubica. Voráček, Kotvan. Klepiš. Přišel Kotouč. A znovu to je rychle protiútok Zlína. A teď Růžička zalepil prostoru tyčky. Klepiš. Ale z této šance také nebude vyrovnání. Gago. Gagův backend neměl razanci na to, aby uspěl. Tak můžu Mladá Boleslav vymýšlet další protiútok. Tady se rychle zasekl a Ford tváří v tvář Růžičkovi znovu neuspěl. Fantastický výkon zatím předvádí brankářská jednička Mladé Boleslavy. Pacovský. Ale Zlín zatím skvěle brání a nepouští Mladoboleslavské do žádného tlaku. A celkem pohodlně vyváží Kotouče, zakládá protiútoky. A z toho málem vznikl další gol. Forst vybízel. Nakonec se Zlínští sami vyhnali až do obraného pásma. Kubiš. Výborně Pláněk. Zohorna. Musil. Látal. Tohle je ta lajna, která by měla dávat góly od Mladé Boleslavy. Od tý se očekává největší přísun. Ale zatím lajna neviditelných. Musil. Zohornova střela sražená nad. Ještě Procházka, Zohorna a Kašík. Přerušuje hru. Tady chybělo pár centimetrů a Zlín se mohl dovolit z druhé branky, ale myslím, že to byl okal, nedosáhl na ten kotouč a tak se tedy skóre nemění. Popelka. Růžička vyráží. A Růžička i přerušuje hru. Máme za sebou už polovinu zápasu. Zlín vede v Mladé Boleslavi 1-0. A Mladá Boleslav může děkovat zatím svému brankáři, který je drží nad vodou. Pavička. Knotek. Procházka. Výborně. Nosek obytavě lehl do té střely a Kašík znovu nemusel zasahovat. Frišara už zase zachytil kotouč.
ale nepřesnou přehrávku vrací puk zpátky na hole domácích a Okál v offsideu. To by byla velká šance pro Okála. Šel by sám na růžičku a těžko říct, jak by to dopadlo. Tenhle souboj generací. Mladý Růžička, 21-letý. 20-letý. A proti němu staroučký Okál. Plný zkušeností. Pacovský. 2-1, Žejdl. Střela mimo. A bude se vylučovat. Opět zbytečný faul. 2 minuty zasekání, no a Zlín bude hrát po druhé dnes přeslovou hru. Ačkoliv ta první přeslovka jim vůbec nevyšla. Tak teď Dominik Pacovský po druhé oslabuje svůj tým. Zlín má šance reparátu. Boleslav poprvé vyhazuje. A šetřila nějaké vteřinky. Ještě Zohorna. Ale ztratil kotouč, no a Honej Séka! Fantastický Růžička. Bude se znovu vylučovat. A Zlín bude hrát půl minuty přesilovku 5-3. Hrubost? Ne. Aha, já už nevím, co to je ani. Napadení, jo, napadení. Za napadení je vyloučen mladoboleslavský útočník, no a velká šance pro Berany. Která je využitá! Zlín dokonale! Rozebral obranu Mladé Boleslavy a přesilovku 5-3 si nenechal utíct. Zlín vede 2-0. Antonín Honejsek v čase 35-21. Tedy zvyšuje. Na rozdíl dvou branek. Tímhle ani Růžička nemohl nic dělat. A ještě pokračuje minutu a půl přeslovka Zlína. Ale Herman nedokázal držet kotouč v pásmu, tady je Musil. Látal. Kulda, 2-1. Kulda to vzal sám na sebe a dává třetí gol. Beranů v tomto utkání. Obě dvě přesilovky využitý. A Mladá Boleslav ztratila ten zápas během minuty a půl prakticky. Ve druhé třetině. Edgar Skulda. Přeslovka 5-3, 5-4 využita. A velká radost na straně Zlína. Okál. Střela mimo. Kotvan na chvíli ukořistil kotouč, ale zase má problémy. Dotírajícími hráči Zlína. A Růžičkovi vypadl ten kotouč na chvíli. Byl volný, ale nikdo ze zlínských nebyl, aby ho dorazil. A tak se Růžička našel a přerušuje hru. Pláněk. Poslední minuta, druhé třetiny. Kubica.
Nepříjemná střela, taková skrytá. Štěpláněk. Má prostor na střelu. A skvěle Kašík závar před bránou, který ukončuje až siréna, která znamená konec druhé třetiny. Zlín v ní využil přesilovku 5-3 a 5-4 a vede už 3-0. Tady je gol Edgarse Kuldy. Tady procedil Kotouč skrz Růžičku. 26-7 na střely, to je zatím jednoznačná záležitost v tomto zápase. Kotvan. Šla nám třetí třetina a uvidíme. Mladá Boleslav se nemá na to šetřit v tom zápase už. Potom je dva dny pauza. Tak se stěhuje série do Zlína. Kotvan. Klepiš. Šťastný. Tyčka. Teď pomohla Kašíkovi, no a pak Kašík našel Kotouč. Asi největší šance Zlína, teda Mladé Boleslavy. A zase to končí tím, že musí přerušovat hru Růžička a vhazování v obraném pásmu Mladé Boleslavy. Pořád stejný obrázek, Mladá Boleslav se nedokáže udržet v pásmu na Kotouči. Zlínští skvěle bruslí, skvěle napadají, no a Kašík taky chytá skvěle. Všechno tohle dohromady zatím dělá skvělý výsledek. Tady je 3-0 pro Zlín. Uvidíme. Mladá Boleslav má ještě 17 minut. A toto změnit. Pacovský, ale přihrávka neprošla přes noska. Gago. Klička od Gaga. A Růžička. Rozehrála ještě na Kotvana. Ondrka. A nakonec je tu i první gól Mladé Boleslavy, který dává kdo jiný než střelec Jadl z prvního utkání. Dostal Kotouč mezi betony Kašíka a Lukáš Jadl v čase 44-19 snižuje na 1-3 z pohledu Mladé Boleslavy. Tak ještě nějaká jiskra od Mladoboleslavských vychřestla. Ale už zase útočí Zlín, tedy aspoň na chvíli. Vondrka, Žejdl, přidá další branku. Pláněk, Žejdl. Žejdl se dostal až před branku, ale pak mu Kotouč utekl. Ještě Žejdl, backendová střela, Vondrka, těsně vedle. Na druhou stranu míří Gago. Růžička stihl rozehrát. Žejdl. Látal. A Kotouč mimo hrací plochu. 12 minut a 21 vteřin do konce. Třetí třetiny. Mladá Boleslav dohání ztrátu dvou branek. Zhorna ještě udržel pásmo. Pouze na chvíli. Nakonec ne, Látal ještě udržel také pásmo. Tak nakonec pouze na chvíli a teď Sedláček v souboji s Plánkem. Plánek rychlejší. Tohle nebude zakázané uvolnění, Zlínští mohli hrát. Kubiš. Herman přestřelil ve velké šanci. Musil. Šťastný daleko nedojel.
Teď má druhou šanci. Kubica. Šťastný. No a tady je bitka mezi Kubicou a Kubišem. Po tvrdém hitu. Si to pěstně rozdají tváří v tvář. A Kubiš nakonec vyhrává tento pěstný souboj proti Kubicovi. Tam předcházel tvrdý hit na Šťastného. No a pak to Kubiš vyřešil s Kubicou jako chlap s chlapem. Oba dva tady odchází s trestem do konce utkání. Zajímavá vsunka do tohoto utkání. Vsuvka. Pacovský. Štěpacovský, Žejdl. Ne. Ani teď to nevíde. Herman. A Ružička přerušuje hru. Kotvan. Knotek. Procházka. Kotvan těsně minul. Ještě jedna střela, dorážka a fantastický kašík. A nakonec Kotoč už byl za modrou čárou, takže píská offside, ale teď výborný zákrok kašíka. To byla nakonec tyčka. Nebo boční konstrukce. Po které skončil puk mimo kašíkovou bránu. Ale Boleslav teď zlepšila pohyb a přehrává Zlín ke konci třetí třetiny. Jestli už není ale pozdě. Pabiška. Pabiškova střela. Výborně. Kašík. A už Gago. Teď to je hokej na hordolu. Zohorna. Musil. Zohorna. Procházka, ale ztratil Kotou souboj s Hermanem. A tyčka za zády. Růžičky. Poslední minuta. Zbývá. A Boleslav to zkouší v šesti. Vondrka. Musil, ale nepřesná rozehrávka a není to nakonec vlastní gol. To by se asi Musil moc nepochválil. Procházka. Vondrka. Žejdlova střela mimo. Vondrka. Kašík. Kryje, 25 vteřin. Hanzlík. Procházka, Voráček. Ondrka, Voráček. Ještě Žejdl, ale už je pozdě. Navíc Zlín má Kotouč a přidává čtvrtý gol do prázdné brány. Definitivní tečka. Na zápasem Mladé Boleslavy David Nosek. Dvě vteřiny před koncem trefuje prázdnou bránu.
Zlín vyrovnává stav série na 1-1. A série se stěhuje do Zlína. Zlín dneska zaslouženě vyhrál, i když ke konci třetí třetiny Boleslav zvýšila obrátky, ale už bylo pozdě. Navíc Kašík zavřel svoji branku, jediný střelec ze strany Boleslavy byl Žejdl dneska. A tak dnešní utkání končí stavem výsledkem 4-1. Rozhodly dvě přesilovky během minuty a půl. 5-3 a potom 5-4, kterou Zlín dokázal využít jak 5-3, tak tu 5-4. Já se s vámi loučím, pokud se vám to líbilo, se budeme dobrý palce nahoru, svoje komentáře a zatím čau.